Násobení číslem 8, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní: V jídelně jsou tři stoly. Na každém stole je osm misek. Kolik misek je na stolech celkem? Doplníme zápis, počet stolů vidím znázorněné tři, je to pravda? Ano, tři stoly. Na každém stole je osm misek. Takže tady dopíšu ty tři, osm misek na každém stole, takže to tam nandám. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Docela se mě to tam pěkně vyšlo. Takže ještě osm, tak já dám do každého rohu stolu a teď ještě na každou stranu. Tak, ještě si s tím můžu takhle vyhrát. Tak, také mám osm a tady tu strategii rozmístěvání misek ještě jednou použiji. Tak, už jich tam mám šest, sedm, osm. Tak, tři stoly Po osmi miskách, třikrát 8. Takže 8. Plus těchlech 8 je 16, plus tělech 8 je. Ano, x 8 rovná se 24. Než se pustím do odpovědi vždy tu otázku. Kolik misek je na stolech celkem? Na stolech je 24 misek. Na. Na začátku je ty velké písmeno, předložka zvlášť na stolech, 100 lech je, vypočítali jsme 24, 24 misek, Poměrně i, není ve výjmenovaných slovech. Misek, je 24 misek tečku nezapomenu, tečku nezapomenu. Ještě jednou, kolik misek je na stolech, 3x8, 24, na stolech je 24 misek, vždy si to po sobě přečtěte. Někde se ta chyba klidně může vloudit.